Já nevím, jestli ti to ve finále pak neškodí, jako, že si o sobě teď myslíš, že jsi tady hlavní hvězda. Ale já ne, já děkuju za reakce, no tak, hele, jako trenérovi takhle nikdo nikdy netleská. No řekneš základní. Báro, řekněte něco, nějaký názor tady na to. Řekněte cokoliv. Tak mně se tu líbí zatím je to... Dneska je tady dobrá atmosféra. Jo. Prostě, no. Jo, ale tleská se jenom jednomu, to je pravda. No. Víš? No. Trošku ti to začíná vadit, ne? Je to takový... No, říkám, jsem z toho trošku smutný, víš, co je na to, víš? Prodloužil ty odpovědi. Je to takový, jako on si to veme, on to prodlouží trošku, řekne to hezky a potom oni mu zatleská. Já to budu muset korigovat. Já jsem chtěl ještě teda, vy to stejně vystřihnete o tom, já se znám s Jardou Špačkem a ten mi říkal, že když třeba hrál oslabení, tak o té 20. vteřiny, co byl na ledě, oslabení, jak neviděl přes plexisklo, jak to měl zamlžený, takže mu bylo úplně jedno, co se děje na kostce. Už tam stál. Říkal tomu Papiňák a říkal, že už říkal, ať už dej gól, ať už bude Ty chodíš na oslabení? Většinou no, první přes mantinel na oslabení, no. Je to vyčerpávající, jo? No, je to vyčerpávající, když nevyhodíme tbu. Dá se jako ušetřit nějaký síly tam? Trošku se jako flákat? To oslabení je hodně jako, nechci říct statický, ale je tam hodně o té taktice, aby se věděl, kde má člověk stát. Hodně o tom. Víš, dobře se postavit. To se dobře postavit, aby tě trefili hezky. No, jo, přesně tak. No. Stát na zadní tyčce, nevadím tomu golmanovi a doufat, že mě netrefí ovi. A... Ty jo, to jsou rád. To dělal Horvy celý život, že se dobře postavil. No, stačilo to, no. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.